Ten člověk je dobrý. Do složek. Magické, pojď. To budete mít ve složkách. Jak se to vrátí? Pak tam byly 2 amíci. Už to hodně zkrátíme. No nevím, ale já si pamatuju. Ne, to jsou ten typ. To je v cukuletu. To je v cukuletu. To je záběr. Tak 4 a 1, 5 desítek. Geiger by se kroutil v hrobě. To Geiger neokreslí. Zaplatím víc. Užij se. To je domátka neštěstí. Má na listě. Máš 7 5. Moment. Peníze jako peníze. Tvrdá měna. Zastav mě šéf. Tak si to nechte. Příspěvek. Do hospody. Kolik tam zbylo těch desítek? Brko. Hospoda a brko. Do perva. Naznačej sám, ty vole. To je takový kokon. Budem se máme. Vytiskli. Hudle, šišli, pišli. Bulej, náhodou, bezpečně se tíž. Náhodou, Máš za 350 nebo za 50, čau. A já tak nesnáším, tyjo, ty Vietnamce.